Hezké dobré odpoledne, dámy a pánové, děkuji tedy za představení a vzhledem k nedostatku času se hnedka pustím do své tady práce. Doufám, že vás to bude trošku bavit, lehce to odlehčím ještě před vaší přestávkou, takže se o to pustím. Než začnu mluvit o lécích a sexuální dysfunkci, tak hlavně napřed, jako proč vlastně sexovat, že? Jenom, že to je relativně asi příjemná záležitost, ale hlavně je to zdravé. A jak vidíte, tak ti z vás, z nás, kteří sexují, řekněme, častěji než jednou měsíčně, co je uvedeno zde, tak ta průměrná doba v populaci nebo častost je dvakrát týdně zhruba, tak vidíte, že častější sexování vám zhruba o polovinu sníží riziko kardiovaskulárního onemocnění. Čili pokud můžete a neděláte, tak dělejte. Hemodynamika při sexu vám ukážu, co to vlastně s vaším tělem udělá. Tak pokud samozřejmě si dáte takovou lehčí formu, tak dostanete zhruba z nějakých třech metabolických ekvivalentů, což je zhruba jedno patro. Pokud tomu trochu přidáte, tak dostanete 5 až 6 těch jednotek, čili to už jsou klidně 2-3 patra i po dvou schodech. Čili proto dokážete tělo zatížit. No a tomu odpovídá i změna tepové frekvence. Vidíte, při tom pravém okamžiku může dosáhnout až 180 za minutu. Tlak se zvyšuje zhruba o 340 systoly, nejčastější končí mé té na 170-180 mm rtuti a dechů můžete dosáhnout až 50 za minutu. A že vidíte, jako tělo si celkem užije. Otázkou samozřejmě je, jestli je bezpečné. Když se podíváte, tak nejčastější příčiny úmrtí při sexu jsou dvě, a to je ischemická choroba srdeční a subarachnoidální krvácení, protože tím, jak tam se hodně zapojuje Valsalův manévr a právě jak je to různé vzdychání, tak to zvyšuje poměry perfuze v mozku a více jsou namáhané právě arachnoidální tepny, které mohou prasknout. Když se podíváme na jednu největší studii, která jako de facto jediná byla udělána, tak je to studie americká z Oregonu, kde prošli v té oblasti 4,5 tisíce náhlých úmrtí a z nich se zjistilo, že při sexu bylo sotva 1%, 34. Bohužel většinou to jsou tedy muži. Není to tak strašné, jak vidíte, procento je velmi nízké, ale co je velmi, a to se mi nelíbilo, tak jak vidíte, ti muži umřeli zejména v obětí milenek a problém je, že jak se to ty milenky trošku stydí, tak očivně tam byl svědek přítomen, tak KPCR byla poskytnuta pouze v 1/3. Čili opravdu není to, když už se to stane, tak může to být problém. Jestli pak víte, kde je tohle, nevím, je to hezky, vzhledem k času nebudu vás napínat, toto je pan Nelson Rockefeller a jeho manželka Happy, má takové krásné jméno a ten pán se proslavil dvěmi věcmi, jednak to byl viceprezident a jednak zemřel tedy náhle při sexu se svojí sekretářkou, což bylo okomentováno New York Magazine, jak vidíte, ona si myslela, že už bude a on de facto byl. Takže ještě to zkrátím, a paní se jmenovala Happy, jeho druhá manželka, Happy z toho asi nebyla, každopádně ho přežila o spoustu let. Takže vidíte, stávat se tomu může. A nyní tady už je farmakoterapii. Toto jsou takové ty mýty a fakta, něco z toho pravda, něco není, můžete si přečíst. Jak vidíte, beta-blokátory, hodně lidí se jich bojí, taktéž se bojí těch modrých pilulek, fosfoesterázy 5, o tom se zmíním, že jsou třeba nebezpečné, pak některé mýty o lécích, které zhoršují erektilní dysfunkci a podobně. To drahé, doplňky jsou lepší. Já vám ukážu, že to jsou opravdu de facto mýty. A doufám, že to ve vaší ambulanci nefunguje takto, když se vás pacient zeptá, jestli teda může, nebo to vypadá, doufám, že mu neodpovídáte takto. A nyní tedy vám ukážu ty léky, které běžně používáte, jaký mají vliv na sexuální funkci. Problémem je těchto všech studií a reviews, že se to dost hůře z jistých důvodů porovnává, erektilní funkce, takže ta standardizace je velice obtížná, není tam žádná klasifikace, hodnotí se to jako pozitivní, negativní nebo neutrální a je to samozřejmě vysoce multifaktoriální porucha, typu hormonální, cévní, eventuálně psychologická. Čili není to tak úplně jednoduché srovnávat, ale přeci jenom některé studie se tomu věnovaly. Já vám ukážu první, začneme u beta-blokátorů, které jsou taky nejznámější asi. Když se podíváte na počet těch studií, tak některé udělané byly a většinou jsou negativní. Ten mechanismus samozřejmě beta-blokátory blokují nervový systém, sekundárně snižují hladinu hormonů a ty první beta-blokátory typu propranolol, metypranolol a podobně, tak jednoznačně prokázají negativní vliv na erektilní dysfunkci u mužů. Poté a u žen byl poté prokázán metoprolol, že trošku snižuje chuť na sex. Když se podíváte ale na dlouhodobou metaanalýzu těch novějších beta-blokátorů, tak opravdu ten problém je velice řídký.
jenom 5 z 1000 případů ročně de facto, tady i případy impotence jsou velmi celkem relativně vzácné. A důležité u těch beta-blokátorů je ten nocebo efekt, což znamená, lékaři tohle vědí a pacientům to velmi často říkají, prostě pozor, kdyby byly problémy a byly problémy, no oni budou, že ten pacient se to všímá. Čili tomu to se říká nocebo efekt, tak to těm pacientům nemusí tak rychle zmiňovat. Čili beta-blokátory celkově, ty starší ne a ty novější řekněme, že spíše ne. S jednou výjimkou, a to je nebivolol. Nebivolol je takový ten komplexnější beta-blokátor, horně kardioselektivní, a ten opravdu jinak zlepšuje endotelální NO syntázu, k tomu se ještě dostanu, zlepšuje endotelální funkci a oproti ostatním beta-blokátorům de facto je v této indikaci výhodný a porazil i konkurenční lék, když to tak nazvu, karvediol, který má také více těch účinků. Čili pokud někoho takového pacienta máte, potřebujete beta-blokátor, volte nebivolol. Diuretika. Opět vidíte, že většina studií je zde negativních. Tiazidy, ten účinek není zcela úplně jasný, jde to asi ruku v ruce s deplecí sodíku. V těch studiích ty byly celkem jako jednoznačně všechny u tiazidů. I horší jsou jak beta-blokátory, u žen zhoršují lubrikaci, čili tiazidy ne. Když se podíváte na spironolakton, tak to je de facto antihormon, který se interferuje na estrogenových a androgenních receptorech taktéž, působuje nechvalně známou gynekomastii, ekterní dysfunkci, ztráty libida, eventuálně poruchy menstruace. Dobré je, že lze ji nahradit za eplerenon, ale každopádně spironolakton, verospiron taktéž ne. A ty ostatní diuretika, včetně furosemidu, tak u těchto to potvrzeno de facto nebylo. Ta studie je velice málo, ale v tomto případě ten nález zřejmě neutrální, čili furosemid jako takový to nejsilnější diuretikum by nemělo mít vliv na erektilní dysfunkci. Když se podíváme na digitalis, tak vidíte studii opět málo, spíše jsou takové jako neutrální až negativní. Ten mechanismus zřejmě je v tom působení sodíkodraselné pumpy v corpus cavernosum, což je vlastně kontra proti vazodilataci. Zhoršuje libido i erektilní dysfunkci u mužů, či digitalis opět nemohu doporučit. Mohu doporučit, ale být si vědomi toho, že může zhoršit tuhle funkci. A alfa 2 mimetika typu metildopa nebo klonidín, tak ty opět zhorší libido u mužů i u žen, eventuálně erektilní dysfunkci. Čili naštěstí se nepoužívají tak často, ale opět mají negativní dopad na sexuální funkce. Čili také ne. A nyní tady už trošku do lepší noty. Blokátory kalciových kanálů. Mechanismus taktéž není úplně potvrzen, ale vidíte, studie většinou jsou spíše neutrální. Byly prováděny s širokou škálou těch kalciových antagonistů a de facto se považují za nepřínosné, neškodící, neutrální. Čili ty používat můžete u těchto pacientů. Alfa 1 blokátory, ty se běžně používají v urologii, třeba tamsulosín, on může způsobovat problémy třeba s ejakulací, ale de facto takovým tím svým hypotenzním účinkem, což je ten negativní, ale zase způsobí pozitivně na erektilní dysfunkci, na erektilní funkci, čili ten jejich účinek komplexní bude taktéž zřejmě neutrální. Každopádně nebyl prokázaných negativní přímo účinek na erektilní funkci. A jak jste si všimli, jistě tak dvě hlavní skupiny léků jsem ještě nezmínil, a to jsou tady ACE inhibitory nebo sartany. A těch studií už tady je mnohem více, zejména s těmi sartany, které tady, jak vidíte, okovidně dominují. Ten mechanismus zlepšují funkci endotelu, prodlužují účinek právě té oxidu dusného, snižují oxidativní stres a podobně. Čili těch studií bylo několik a jak vidíte, studie s captopril, pokud ACE inhibitor chcete zvolit, tak volte captopril, má těch dat nejvíce. U valsartanu, ten je zase nejvíce zkoušený sartan, tak je tady taková dobrá věc, že ne, že to budete dávat samozřejmě neadekvátně, ale můžete dosáhnout určitého pozitivního vlivu i u žen a pravděpodobně se tady jedná o class efekt těchto léků. Čili opravdu nebát se těchto léků, ty by měly být v pořádku. A jako poslední jsou statiny, opět zlepšují funkce endotelu a snižují antioxidační stres. A vidíte, ty studie jsou zejména pozitivní. Není tady problém jako s těmi vyššími dávkami statinu, těmi maximálními, co jsme tady před chvilkou slyšeli od paní profesorky, tak tam může být problém v těch normálních běžných dávkách statinu. Dokonce tam je určitý synergismus se sildenafilem, takže tady by to mělo být v pořádku. Statiny jsou prospěšné na zlepšení tedy erektilní funkce. Tady máte ještě overview v té tabulce vlevo, tady to máte zhruba vypsáno. Čili pamatujte si, že snížení libida i erektilní vzrušivosti má většina beta-blokátorů, již to není tak strašné, spíše tam ten nocebo efekt. Dále to má třeba klonidín, digoxin, hydrochlorotiazid, metildopa a spironolakton.
Co autoři doporučují a s tím se ztotožňují, je to, že pacienti, samozřejmě pokud ty léky vyžadují, tak to má přednost, čili ne, že pacient něco třeba má erektilní dysfunkci, ta se dá léčit, dá se eventuálně některé léky zaměnit, každopádně by to určitě nemělo vést k vysazení třeba léčby srdečního selhání, to určitě ne. A nyní tady k léčbě. Jistě znáte fosfodiesterázu 5 inhibitory, klasické, fungují asi na bázi takové, že při pouze a jen sexuální stimulaci, čili standardně ve spánku fungovat nebudou, musí být sexuální stimulace, se uvolňuje jinak z neuronů a jinak z endotelu oxid dusnatý, který poté stimuluje guanylyl cyklázu a vytváří cyklický guanozin monofosfát a v té hladké buňce, toto jsou ty endotelová buňka a nervové zakončení, oxid dusnatý frčí do endotelové buňky a zde tedy dochází k arteriodilataci a otevření těch kavernozních těles. A bohužel ten cyklický guanozin monofosfát je degradován fosfodiesterázou 5 a právě tu my umíme zablokovat těmito léky. Takže dochází k prodlouženému účinku relaxace a ke kvalitnější erekci. Když se podíváme, jsou na trhu celkem 4 léky. Nejstarší jasně modrá tabletka Viagra, dále máme tadalafil, vardenafil a jako poslední přišel na trh Spedra neboli Avanafil. Mezi těmi léky je nějaký rozdíl. Nejkratší dobu účinku, nejkratší nástup účinku má Avanafil, vardenafil, ten nejdelší nastupuje tadalafil neboli Cialis, že řeknu originálně. A délka účinku je opět u toho tadalafilu, takzvané víkendové tabletce se tomu říká, tak ta délka účinku je nejdelší, nejkratší je u známé Viagry. Když se podíváme na dávkování, to máte v SPC, dá se podívat, dávkování se určitě liší, je dobré začínat menšími dávkami, postupně se dá eventuálně titrovat, je to i v návodu. Pacient musí ale vědět, že jsou tady určité interakce, a to hlavně nepít třeba grepový džus, nebrat takové ty ketokonazoly a kalitromiciny, etrizomiciny, tyhle ty CYP3 a 4 inhibitory. Musí pacient vědět, že pokud je ISMI, tak si nesmí stříkat nitroglyceriny ve stejný den, jako když si hodlá nebo už užil tady tuhle tabletku. A opatrnost je s alfa-1 blokátory v té urologické indikaci, tam sulosín problém není, ale takové ty léky, které jsou opravdu jako hypotenzní, typu doxazosin, trazosin, tak zde problém být může, ale nejsou kontraindikovány. A nyní se pojďme podívat na tu účinnost, samozřejmě se vás to zajímá, kterou tady tabletku zvolit. Ta účinnost se posuzuje velice obtížně, pomocí mnoha dotazníků, dost těžko se to nějak poměřuje, že? Ale přece jenom byla udělána metaanalýza mnoha studií a bude to trošku s rezervou, ale přece jenom, když se podíváte, tak mnoho těch dotazníků jsou tady a nahoře nejúčinnější, nebo který měl asi jako od jedničky do desítky, když to vezmeme jedničku jako nejlepší, tak pravděpodobně vychází opravdu tadalafil, čili znáte pod názvem třeba Cialis. Další je vardenafil, potom tady máme Viagru a z těch 4 dostupných je poslední, tedy Avanafil, jako asi považovaný jako za nejméně účinnější. Kardiovaskulární systém a jejich účinky. Tak fosfodiesterázy je jich celkem 11 typů, využívají se farmaceuticky, jich se jich využívá dá blokovat 6, nebo nějaký účinek mají, jich má 6. A jsou kardioprotektivní, vidíte, mají pozitivní plicní řečiště, samozřejmě jsou i na léčbu plicní hypertenze, mají lehkou antiagregační schopnost, snižují oxidativní stres a podobně. Čili se nabízí, že ty inhibitory budou pravděpodobně prospěšné. Když se podíváte, tak co se týče bezpečnosti, tak v této metaanalýze takřka 53 tisíců lidí, kde byli sledováni několik let a brali pravidelně tyto léky, toto je teda studie se sildenafilem, tak všimněte si, že v té placebo skupině bylo více infarktů, více koronárních syndromů, občas byly oprese na hrudníku, byly plus minus podobné, mozkové příhody podobné. Čili není nějaký náznak toho, že by to mělo být nebezpečné. Opravdu, ještě další studii vám ukážu. A toto je studie, kdy už se tedy randomizovali pacienti s erektilní dysfunkcí, kteří buď nebrali na to nic, anebo brali fosfodiesterázu 5 inhibitor, anebo alprostadil, což je prostaglandin, ještě injekční léčba. Takže jednu z těch léčeb, a všimněte si, že oproti tomu, co nebrali nic, tak bylo výrazně sníženo riziko celkové mortality, kardiovaskulárního úmrtí i srdečního selhání. A dokonce tady vyšla jedna taková analýza, že čím více si pacient vybral těch balení, Viagry a podobně, tak ti na to byl lépe. Takže opravdu není jako nějaký náznak toho, že by to mělo být nebezpečné. Tohle jsou volně prodejné léky, které ještě můžete občas v lékárně pod různými mnoha názvy najít, jako je Johimbin, Arginin se někdy doporučuje, Arginin, Pycnogenol. To jsou různé léky, které nějakým způsobem jsou prostě v reklamách různě doporučovány, mohou ovlivnit erekci, libido, ten Johimbin působí pouze na tu psychogenní složku, ne na tu organickou složku. Tady je třeba přidáván k donoru dusíku i facilitátor, tedy přeměný na dusík a podobně. Každopádně tyhle léky u zdravých pacientů, třeba tady vidím mladé jedince, tak
určitě ano, ale u těch nemocných po infarktu, tak tady bych s tím varoval a je to opravdu, jako, se o nich ví, že mohou udělat více škody jak užitku. Jediná taková výjimka je doktor Uzel, Argin Max. Toto je úplně paradoxní, jak někdo prostě třeba se toho angažuje. Vidíte, Argin Max je takový komplex všeho okolo, vitamíny a gingo a tamtoho henoho. Byla dělána studie u žen i u mužů. U žen jich bylo obrovské množství 100 a u mužů extra množství 70. Čili na základě těchto studií bylo prokázáno, že to je teda hrozně účinné a všude v reklamách to je. Teď si uvidíte názor sami, každopádně nebyl aspoň prokázán jako nějaké zhoršení nebo nějaké nebezpečí u Argin Maxu. Takže závěr mi dovolte shrnout, že sex je zdravý, prospěšný a snižuje riziko kardiovaskulárního onemocnění. Ty léky, nejčastější hlavně tiazidy, digitalis, některé beta-blokátory, alfa-agonisty a spironolakton, tak těch, pokud můžete, se vyhýbejte u pacientů, kteří si stěžují. A dále pozor na ten nocebo efekt a fosfodiesterázy určitě upřednostňujte přes nějakými těmi volně dostupnými léky. A já vám děkuji za pozornost.